Dobrý den, královno. Ty mě znáš, žabičko? Jak bych tě neznala? Každý den pleteš ze zeleného sítí kolébku a na vodě v ní houpáš sedmi krásky jako svoje děťátko. Ano, žabičko. Moc toužím po děťátku, ale to stále nepřichází. Toužíš po vlastní starosti, královno? Já ti nerozumím. Brzy porozumíš. Narodí se ti dcerka, hezká a skromná, jako ty sedmi krásky. Ale budeš s ní mít veliké trápení. Jaké trápení? Počkej, žabičko! Musíš mi to povědět! A žabička pověděla. Sotva se král dověděl, co se přihodilo, rozlobil se, že se dá královna takovými hloupými výmysly pobláznit. Ale čím víc na příhodu s žabkou myslel, tím víc věřil, že na tom jejím varování přece jenom něco bude. Druhý den šel k lesní důnce sám. Zahoď to, králi, zahoď. Brzy ještě těžší kámen poneseš v srdci. Odpusti, žabičko, neměl jsem v úmyslu ti ublížit. Udělal jsi dobře, králi. Jednou bude tvá dcera ráda, že jsi mi neublížil. Je to pravda, co jsi předpověděla královně? Opravdu se nám narodí dcera? Je to pravda, narodí. Ale pravda je i to, že s ní budete mít velké trápení. Velké trápení? A proč, žabičko? Musíte splnit jednu podmínku. Do jejich 18 let nesmí na ní dopadnout ani paprsek denního světla. Neuchráníte lidi, budete všichni naříkat. Král dal tedy zbudovat velký zámek, kam se s celým dvorem odstěhovali. Byl to zvláštní zámek, neměl dveře ani okna a dovnitř se chodilo podzemními chodbami. A když se začas královně narodila dcera, vydal král rozkaz, že princezna nesmí ze zámku ani na krok ven a že musí žít a být vychovávána tak, jako by zámecké komnaty byly jediným světem. Aby se jí po sluníčku, po kytičkách ani nezastesklo. A tak Jitřenka, tak se totiž princezna jmenovala, žila a rostla bez denního světla v záři nespočetných svíček. Rodiče ji zahrnovali vším možným, aby jí alespoň trochu život zpříjemnili. Ale co to bylo platné? Jak Jitřenka dospívala, rostl její smutek a s léty rostl taky zármutek rodičů. Má tmavá komnata, komnata kamena, dávno už nemám tě ráda. Bloudí mám očima po stropě, stěna, smutek se do očí vkrádá. Má tmavá komnata, komnata kamena, proč pak se svězením stala? Zdá se mi o hvězdách, jedna mé jméno má, trápím se, nejsem už malá. Já
jak pany na klíček tančíme stíny. Věřím, že za zdí život je jiný. Dívám se do svíček, pomalu tajím oči mé ze zámku. Nebuď tak smutná, Jitřenko. Podívej, co jsem ti přinesla. Děkuju, maminko. To je krása. A jak voní? Z čeho je ta voňavá věc, maminko? No, uč mě, jak se dělá. Jednou tě to naučím, dceruško. Jednou. Stále mi všichni odpovídáte jednou. Já to chci vidět hned. Tolikrát jsem se ptala, z čeho kuchař udělal tuhle dobrotu. Nikdy se mi neodpověděl, tatínku. Sám nevím, Jitřenko, nejsem kuchař. Když jsem se ptala kuchaře, řekl, že také neví. Proč mi nikdo nechcete odpovědět? Všichni přede mnou něco tajíte. Tyhle zámecké komnaty přece nemohou být celý svět. Musí být ještě něco jiného, krásného. Tatínku, řekněte mi pravdu. Maminko, já už takhle nemohu dál žít. Od té chvíle byla Jitřenka bledší a bledší, slabší a slabší. Těžce se roztonala a lékař usoudil, že ji uzdraví jen čerstvý vzduch. Nešťastný král přemýšlel a přemýšlel a konečně přišel na to, jak Jitřence pomoci. Na princeznu nesmí dopadnout ani paprsek denního světla do jejího 18. roku. Proč by ale nemohla být venku v noci? Král dal rychle udělat kočár, dobře uzavřený, se střechou, která se dala odkrýt. V tom kočáře Jitřenka se svými rodiči jezdila noc co noc po kraji, odkrytou střechou vdechovala svěží vzduch, těšila se pohledem na zářivé hvězdy a bledojasný měsíc a rychle se zotavovala. Ach, maminko, mě je tak krásně. I tahle písnička je hned veselější. Škoda jen, že je beze slov. Chtěla bych, aby mi vyprávěla všechno, co se dá o světě povědět. Ale my ti přece o světě vyprávíme, Jitřenko. Nic už před tebou netajíme. Vím už, jak plyne voda v potoce se zpěvavými vlnkami. Jak se květiny z rána třpití ranní rosou. Jak skřivánci zpívají nad pšeničným polem. Jsem ráda, že jsi šťastná, Jitřenko. Šťastná budu, až uvidím, jak je dnes krásně ve dne. Až uvidím slunce na modrém nebi. Brzy ho uvidíš, brzy. A kdyby to bylo teď hned, život bych za to dala. To neříkej, Jitřenko. Nepřivolávej na sebe i na nás neštěstí. Ale Jitřenka nic nedala na varování rodičů. Při jedné noční výšce, bylo to krátce před Jitřenčinými 18. narozeninami, zatáhli král s královnou po půlnoci střechu kočáru a na chvilku usnuli. Nedočkavá Jitřenka vyndala z vlasů jehlici a udělala do střechy dírku. Slunce zrovna vyšlo a dírkou ve střeše kočáru pustilo do kočáru tenonký růžový paprsek. Dotkl se Jitřenčina líčka, Jitřenka zaúpěla a vyrazila z kočáru v podobě bílé laňky. Chvíli bloudila lesem, až se zastavila
u lesní tůňky. Jitřenko, neboj se, malá, já ti neublížím. Ty mě znáš, babičko. Znala jsem tvou maminku. Chodívala si sem za mlada hrát. Říkala jsem jim, aby na tebe dávali pozor. Ty jsi věděla, co se mi může stát? Věděla. Škoda. Škoda, že mě neposlechli. Já jsem neposlechla, babičko. No vím, byla jsi nedočkavá, Jitřenko. Chtěla si vidět slunce na modrém nebi. Chtěla, babičko. Ale co je mi to teď platné? Vidím, jak sluníčko pouští pomechu zlatá kolečka. Vidím, jak se tráva a květiny třpití v raní rose. Ale to všechno už nemohu vidět jako člověk, babičko. Ano, je z tebe bezbraná, bílá laňka. Ale v srdci ti zbyl lidský cit. Kdybys věděla, jak jsem nešťastná, babičko. Však já vím, Jitřenko, já vím. Co se mnou bude? Co mám dělat, babičko? Neboj se, neboj. Slíbila jsem tvému tatínkovi, že se o tebe postarám. Budeš zůstávat se mnou v Mechaloupce. Jakmile zapadne slunce, nabudeš zase svou lidskou tvář. Ale ve dne budeš pořád bílou laňkou. Neboj se, všechno dobře skončí. Tak pojď, pojď, malá, pojď. Jitřenka byla zprvu smutná, ale brzy si na ten divný život zvykla. Když slunce zapadlo, proměnila se v princeznu. Sedávala před chaloupkou a vzpomínala na rodiče a na domov. Ve dne ale ztratila svou lidskou podobu a celý den bloudila lesem jako bílá laňka. Jednou zašla hlouběji do lesa a na mítině uviděla mladého lovce. Spal v trávě, hlavu si opíral o pařez porostlý mechem. Bílá laňka jej dlouho pozorovala, tuze se jí totiž líbil. Ale najednou se mladý lovec probudil a spatřil bílou laňku. Laňka se ulekla a jako vítr běžela k babičině chaloupce. Mladý lovec vyskočil, běžel za ní, ale laňku už nedohonil. Od té chvíle byla Jitřenka laňka jako vyměněna. Až se vrátí slunce zlaté na oblohu bledou, proměním se v bílou laňku, ztratím dívčí tvář. Na slunce se lidé těší, kdo spat nedovedou. Já bych se ho zeptat chtěla, proč tak pospícháš? Toužila jsem po sluníčku tolik dlouhých let. A teď se ho každé ráno bojím. Nejkrásnější východ slunce umí zabolet. Kde se v noci smálo děvče, bílá laňka stojí. Zlaté slunce, nevracej se, zaspi, jestli můžeš. Chtěla bych se vrátit domů, nevíš, co je stesk. Maminka mi říkávala, ty jsi moje růže. Nechci hložím kolem zámku prolétnout jak blesk.
Pěkně jsi všecko připravila, Jitřenko. Jsi hodná. To vy jste hodná, babičko. Nevím, opravdu nevím, co bych si bez vás počala. Proč pak ty nejíš, Jitřenko? Co je s tebou? Však víte, babičko, stýská se mi po rodičích, po domově. A ještě po někom, viď? Nevím, o kom mluvíte, babičko. No, jenom o tom mladém lovci, kterého si viděla v lese. Pořád na něho myslíš. Máte pravdu, babičko. Tak ráda bych ho ještě jednou uviděla. Co není, může být. Ach, proč musím celé dny bloudit jako bílá laňka? Nezoufej. Nezoufej, Jitřenko. Všechno zlé se může jednou v dobré obrátit. Jitřenka myslela na mladého lovce celý další den, ale bála se opustit babičinu chaloupku. Až na večer se odvážila vyjít hlouběji do lesa. Došla na mítinu a najednou proti sobě uviděla mladého lovce, jak na ní míří šípem. Rychle se obrátila a prchala. Ale marně. Najednou se jí zabodl do nohy šíp. S posledními silami doběhla k chaloupce, vpadla dovnitř a zůstala ležet ve mdlobách. Mladý lovec přiběhl v zápětí za ní. Neměla jste tudy běžet bílou laň, babičko? Bílou laň? Kdo kdy viděl bílou laň? To jsi měl mámení, holečku. Nebyl jsi dlouho na sluníčku? Ale já ji opravdu viděl. Musela tudy běžet. Ty jsi ale umíněný mládenec. Bílé laně přece nejsou. Ale já ji viděl. Já tu laňku musím mít, babičko. Něco mě k ní táhne. Něco silnějšího, než jsem sám. Najít bílou laň. To je, jako bys hledal bílou tmu, mládenče. Však já ji přece najdu, babičko. Ale prosím vás, nechte mě tu dneska přespat. Už 2 dny jsem neměl střechu nad hlavou. No, i když jsi umíněný mládenec, bez noclehu tě nepustím. Ale mám jen jednu světničku. Musíš se vyspat nahoře. Na půdě. Na senu. Děkuju, babičko. Ale tu laňku zítra určitě najdu. Uvidíte. Mládenec vylezl na půdu a ve voném seně rázem usnul. Najednou ho probudilo zaúpění. Zvědavě přiložil oko ke škvíře v podlaze. A to, co viděl, mu vzalo dech. Ve světnice sedí spanilá dívka a stařenka jí odvarem z řepíčku omývá krvavou ránu na noze. A na zemi leží šíp. Mládenec ho hned poznal. Ano, je to ten, kterým zasáhl bílou laňku. To máš z toho, že neposloucháš, Jitřenko. Málem bys přišla o život. Proč jsem raději neumřela, babičko? Co pak je to za život? Celé dny bloudit jako bílá laňka a půl života prospat ve své pravé podobě. Kdybych tak mohla poradit tomu mládenci, co spí nahoře. Jedno políbení by stačilo. Ale nesmím, nesmím. Thank you.
Taky se mi to zdál krásný sen. To nebyl sen, Jitřenko. Teď už budeš šťastná navždycky. Opravdu, babičko. Už se nikdy neproměním v bílou laňku. Už nikdy, nikdy. Buď šťastná, Jitřenko. I ty, umíněný mládenče. Stalo se, co jsem nesměla říci. Děkuji ti za vysvobození. Já děkuju tobě, že jsem tě našel, Jitřenko. I vám, babičko. Jak vám mám za všechno poděkovat, babičko? Tím, že budeš šťastná, Jitřenko. A že na mě nikdy nezapomeneš. Nikdy na vás nezapomeneme. Babičko. A potom se vrátila s mladým lovcem domů k rodičům. A když je poprosil, aby mu Jitřenku dali za ženu, samozřejmě, že rádi svolili. Žili všichni šťastně a spokojeně a na stařenku Žabičku nikdy nezapomněli. Kdesi na výsluní světa leží království kulaté jako úplňkový měsíc. Mraky jsou tam kulaté, kulaté jsou i rybníky, jezírka, vršky a stráně, a když se přižene bouřka, posílá dolů kulové blesky. Ale nejkulatější ze všeho je princ. Přezdívají mu Bečka, ale pšt, to jenom potajmu. V kuchyni nebo na slepičím dvoře. Veličenstvo, princ Emanuel usnul jako nemluvňátko. Je unavený chudáček. Než projde zahradu, celý se schvátí a zadýchá. Asi mu budeme muset pořídit nosítka. Bílou nebo jahodovou? Co myslíte, Albinko? Rozhodně jahodovou, veličenstvo. Nezdá se vám, že je princ v poslední době nějaký nesvůj? Chodí jako tělo bez duše. Asi mu něco schází. Ale to není těžké uhodnout, co? Chybí mu dívčí společnost.
Děte má milá. Na děvčata je ještě mladý. To je zvláštní. Všechny milující matky mají sklon myslet si o svých dětech, že jsou jenom batolátka. A váš syn, veličenstvo, je sice mladý a krásný, ale již dospělý. Podobá se otci, jako kdyby mu z oka vypadl. Král? Ovšem neměl jeho vznešenou boubelatost. Neměl. Už ho mají! Vyslídili ho! Koho? Jedeme, princi! A kam? Nechal jsem osedlat koně! Hulákáte tu jako ve stáji. Kde myslíte, že jste? Omlouvám se, veličen. Co se děje? Už se střílí ke svačině? Ale, princi, lovci vystopovali divokého kance, toho obrovského s tou bílou lisinou. Opravdu? Včera jsi mi říkal, že chceš vidět, jak tu obludu dostanou. A to, že jsem říkal? No, dal jsem lovcům příkaz, aby na nás počkali. No, tak to ať počkají. No. Ona kančí kýta s šípkovou omáčkou, to je náhradná delikatesa. Ostatně, Márinko, co bude k svačině? Husí jatýrka s mandlovou čepičkou a teplými houstičkami a makový závin, jasnosti. No, makový nechci. Já jsem došel k přesvědčení, že ořechový je povzbudivější. Vždycky po něm dostanu dobrou náladu, vždycky. Přineste princi ořechový. No, vidíš to, jaký jsi zesláblý. Posilníme se na cestu a vyrazíme. Ale než to tvoje jasnost spořádá, kanec bude upláchné. Ale to by od něj bylo velice nezdvořilé. Byla bych velmi vděčná, kdyby se tady přestalo mluvit o kanci. Rozhodně. Máte hloupé nápady, Michale. Nedovolím, abyste hladového prince honil. Kdo ví kde, po polích. Poslyš, ty nemáš hlad, Michale. Nemám. Jak je tohle? No, tak si vezmi aspoň mandlové cukrle. Udělá se ti sladko v ústech. Já sladké nerad. Přestaneš se mračit? Nerad. Měl byste víc dbát na svůj zevnějšek, Michale. Vypadáte vychrtle, jako tečka od plotu. Měl byste se trochu zakulatit. Ano, zakulatit. Ano, vynasnažím se, veličenstvo, ale až zítra, zítra. Teď hlavně, princi, musíme přece toho kance. Ano, tak dám lovcům příkaz, aby na nás nečekali, že? No, no. Ať nečekají. Věřím tím, že příště půjdu s nimi a popřejím dobrý lov. Dneska chci pozorovat oblaka. Když kdykoliv se podívám nahoru, houpám se v takovém krásném snu. No tak, na brusinkách. Co myslíš, Michale? Na brusinkách. Zatímco princ počítal plovoucí oblaka, třepotavý mráček přeletěl lesy a zalíbilo se mu v údolí obrostlém jalovcovými keři. Modře tu svítilo kvítí, voněl fenikl a tymián a jejich vůni násobilo slunce. Čepici mám, fajfku mám. Ano, tady. Tady, děvečku. Jídlo na cestu, tady taky, ano. Všecko mám a můžu jít. Víš, co máš dělat, Demčo? Ano, zalévat zahradu, štípat polínka, chodit na dříví, na houby. Na bylinky. Tak, ano, šalvy a meduňku sbírej kolem poledního, jo? A suše ve stínu, aby nestratili vůni. Ano, dědečku, tak. Posledně se nechala ležet na slunci, víš? Jo. Taky bys mohla půl krápkovi zesa přinést hrnek medu. A bystří mu to čich. Já vím, dědečku, ale nevím, co budu dělat dřív. To no, tedy ne. No, ty se při práci nikdy nepřetrhla. Radši se válíš pomezi a zlížíš se v zrcadle jako nějaká princezna. Taková holka jako ty, ta se přece musí otáčet jako čavrda. Ano, dědečku, já vím, ale už byste měli jít, než dojdete z lesa, tak bude tma.
A já bych nejradši snad zůstal doma. No to ne, to by vám teta nikdy neodpustila, to nemůžete. To taky pravda, já mám strach, abys tu něco neprovedla. Že taky. No, tak já jdu. Nezapomeň očesat ta zelená jablíčka, aby nepopadala. Budou dobrá na křížany, víš? Ano. A kvíky, dědečku, mám očesat taky? Kvíku se ani nedotkneš, rozumíš? Kolikrát ti to mám opakovat? Kolem kvíku... Kvíku, budu chodit obloukem! Velikým obloukem, rozumíš? Taková vzácnost nevyrostla pro nějaká hloupá děvčata. Dobře, dědečku, ano. On mi je půl krábek pohlídá, půl krábku, prosím tě. Dohlídni tady na všechno a hlavně dej pozor na kvíky, rozumíš? Tak co pak jsem to ještě chtěl? Dědečku, chtěl jste jít a vidíš, pozdravujte tetu. Už zapomínám. Papa, dědečku. A buď to hodná, Emčo. Ano, budu. No, co na mě pouštět hruzu nebudeš. Tak, sedni si. Tak. Tak co? Umíš spát jako dřevo? Neumíš, co? Tak já tě to porkrápko naučím. Nic. Veličenstvo, nic. Patrně si většina matek musí prodělat období, kdy jim jejich děti připraví krušné chvíle. Princ mi dělá starosti. Je pořád mrzutý a nenáložený. Albino. Včera dokonce vynechal i druhou svačinu. Odmítl kokosové rohlíčky a vyjádřil se o nich, že chutnají jako pražené byliny. I oblíbená pochoutka se přijde. Co kdyby veličenstvo vyměnilo kuchaře? Ale ty rohlíčky jsem pro prince upekla já sama. Oh, to je ovšem napováženo. To je napováženo. Kdyby veličenstvo dovolilo, pozval bych prince na projížďku. Pohyb na čerstvém vzduchu by mu prospěl. Máte hloupé nápady, Michale. Vás jsem zavolala kvůli něčemu úplně jinému z vašich projížděk. By si princ uhnal leda tak záduch. No. 20! Veličenstvo 20! A co vy, Albínku? Já jenom 6. Ale ne, co byste radila? Ach tak, moje mínění veličenstvo zná. Měli bychom prince oženit. Ano. Dlouho jsem o tom uvažovala a musela jsem vám dát za pravdu. Rozhodně se musíme někde poohlédnout. Když dovolíte, veličenstvo, v sousedním Kaštanovém království mají hned 3 princezny na vdávání. Jedna z nich se jmenuje princezna Anna. A tam i jinde. Michale, určitě se rád projedete, když tolik zbožňujete projížďky. Osedláte si koně a přivezete nám pro prince nevěstu. Službám, veličenstvo. Ale nejen tak nějakou. Princezna musí být půvabná. A kulaťoučka, aby se princi líbila. Líbila? Jen jestli takovou najdu. Ale najdete. Jinak by si princ musel najít schopnějšího společníka. Společníka? Já se budu snažit, veličenstvo. A teď už se tu nemusíte zdržovat. Jděte. Jo! Dvacet! Veličenstvo 20! 20! Lesy kolem kulatého království jsou husté, vonavé a šumné, ale skrývají se v nich bludné kořeny. Princův přítel Michal jeden z nich překročil a celou noc bloudil mezi vysokými stromy. Až raní slunce mu ukázalo cestu do jelovcového údolí. Je! Pomoc!
pomoc! Pomoc, medvěd! Pomoc! Purkrápku, klid! Na, vem si buchtu! Buchtu, máš ji rád, Purkrápku! Pojď, hodně! No pojď, pojď, hodně, chlupáče! No, no vám si buchtičku, tak! No, papej, tak! Spí, jako si sel v lednu. Na mou duši. Ta obluda usnula. Asi začnu věřit na zázraky. Jaké pak zázraky? Uspala jsem ho. Takže mám štěstí v neštěstí. Potkal jsem kouzelnici. Ale jaké pak kouzlá čáry? To jsou obyčejné buchty se skořicí. Po skořici Purkrápek vždycky usne jako medvěd. Já jsem Emilka, kdo jsi ty? Já jsem Michal z Královského zámku. Dvořan a osobní přítel prince. To k nám přišla vzácná návštěva. I když na dvořana moc nevypadáš. No, protože jsem se celou noc trmácel po lese. Můj kuň se polekal bouřky, zabloudil. Já mám hlad, že bych mohl polínkalou schat hrom do toho všeho. Já ti dám buchtu. Ne, to bych usnul, já musím dát. Neboj se, po skořici spí jenom medvědi. Kam bys utíkal? Odpočineš si tu a budeš mi vyprávět o Královském zámku. Je, no, tak to bych rád, Emilko, ale nemůžu. Nemůžu. Já totiž... Mám důležitý úkol. Stát. Já musím přivést pro prince kulatou nevěstu. A proč jsem na kulatou? Protože náš pán je náramný... Tlouštík. A dobrý mravžáda, a by jeho vznešená princezna byla taky kulatá, ty to o tom nic nevíš. Ne. To bylo tak. V dětství byl princ strašně slabounký a královna se o něj hrozně bál. Takže mu pořád překládala různé laskominy, lahůdky. No a princi se to zalíbilo. No a teď jenom sedí doma a od rána do večera se cpe a cpe, takže je dělová koule. Tobě se to směje, ale jestli já nepřivedu kulatou princeznu, vyžena mě královna ze zámku. Neboj se, nevyže, nepomůžu ti. Přivedeš mě ke královně a představíš mě jako princeznu Emílii. To je dobrý žertík. No, to není vůbec žádný žertík. Chci se stát ženou prince Emanuela. Ale to si troufáš. Taky by se ti nechtělo plesnívět tady v té dřevěné barabizně a krmit sebe a toho bručouna jenom bramborami. Chtěla bych mít šaty z hedvábí, cinkavé náramky a večeře pečínky a koláče. Ty ani nevíš, jak moc bych se chtěla stát princeznou. Mm. Udělej to pro mě, zachránila jsem ti život. Měj rozum, Emilko, žiť, ty jsi štíhlá jako lasička teda. Ne, že by se mi to nelíbilo, ale před královnou takhle neobstojíš. Vem si ještě buchtu. Než ji objasníš, budu kulatější než tvůj princ. Nechám se překvapit. No, tak a teď se nedívej se, dokud neřeknu už. Tohle, že jsi ty? Jsem teď správně baňatá, nebo mám být ještě o kapánek širší? Ne, to úplně stačí. Vypadáš jako soudek husího sádla. Jak se ti to u všech čertů povedlo? Vidíš tam ten stromek? To je kvíkovník. Nikde na světě ho nenajdeš, jenom tady, v zahrádce mého dědy Laskavce. Vidíš ty kvíky? No. To jsou kouzelné kvíky. Když jeden utrhneš a sníš, splní se ti všechna přání. Na světě. Jadeš, to je velká trhocenost. Jadel s Purkrápkem i hlídají jako oko v hlavě. Věděl, že jsem jeden utrhla, by mi naplácal a zavřel do kulny jako minule. Se mi zdá, že jsi pěkné kvítko, Emilko. Wow. Jsem princezna Emilie. Konečně, vlastně proč ne? Zas tak špatný nápad to není, tak jdeme. Pěšky? Jak jinak, leda, že bych tě vezl na trakaři? No, nevadí, než vyjdeme. Z lesa vykouzlím si. Kočo, tak tady pěkně spínkej Purkrápku a pohlídej nám kvíky. Pa, pa.
A tak se Emilka z Jalovcového údolí ocitla uprostřed blažeností. Na zámku jí přivítali s poctami a poklonami. V salonu zářila světla a kvítkované ubrusy nabízely dobroty, které připravil mistr kuchař podle osvědčených receptů. Co jí říkáš? Líbí se ti? I moc. Lustrá. Já nemyslím tam tu, já myslím tam tu. Tu, co rozmlouvá s panem Radou. A, to je princezna Anna. A, maminka tvrdí, že je ošklivá. Ale mě ošklivá nepřipadá. Nikdy by byla. A. Podíval jsem se na ní, jako by ti mě něco uvnitř pohladilo. Má hezké oči. Jako studánky, když do nich za noci nahlíží měsíc. Jo, to se mi povedlo. No to jsi řekl trefně, Michale. Ty, nevadilo by ti, kdybych to řekl sám. Nic není snažil. Běž si s ní zatančit. Myslíš? Nebo půjdu já? Ne, tak já jdu. Já... Kde pak se schováváte, synku? Jdu požádat princeznu o tanec, maminko. Výborně. Princezna Emilka se mi právě svěřila, že zbožňuje tanec. No, ale že... Hudbu. Ale opatrně a polehoučku, synku, aby se vám něco nepřihodilo. Jaký na vás dělá dojem, Albinku? Ještě jsem neviděla děvče, které by se mohlo pochlubit tak urozenými oblinkami, veličenko. Znamenitě se k princi hodí. A nezdá se vám, že je princ nějaký rozladěný? Vypadá, jako by si kousnul do syrové mrkve. Ani ne. Jsem nejšťastnější princezna na světě, princi. Vydržela bych s vámi tančit až do rána. To bohužel nepůjde. Obvykle tančím jenom jeden kousek. On je tanec velice, velice mě unavuje. Příliš mi natřásá útroby. No a potom já se musím věnovat taky druhé princezně. Své hubeňource, jsem přece o moc buclatější. Tak to je pravda, vy jste velice obdivuhodně buclatá princezno. Máte ráda marcipán? Ano, mám. Tak když ho všechen sníte, ano. Ještě krásnější budete. Děkuji. A teď mě omluvte. Smím prosit, princezno, ano. S radostí, princi. Princi mě tady překvapil. Ale výborně se baví. Může na princezně ani oči nechat? Taková hubeňůka. Doufám, že mi to pije nechutenstvím. Je roztomilá. Ale bude-li o sebe dbát a pojídat vydatné pokrmy, brzy se nám zakulatí, veličenstvo. Máte pravdu, drahá. A co se s ním budeme muset smířit? Hlavně, že se líbí princi. Škoda. Vířivý rej se dostal do proudu a princ si zatančil ne jeden, ale 7 houpavých valčíků. Jen na Emilku všichni zapomněli. Sluha jí nenabídl pamasky, královna si jí nevšímá a pan princ se usmívá jenom na Andorku. V Emilčiných očích zajskřily ohníčky závisti. A když se Anička s princem vytratili do zahrady, šla za nimi potichonku, tak, jak to dovedou jen dívky zvyklé šlapat po mechu. Máte tu hezkého ptáčka. To je maminčina Andulka. Taky mi říkají doma Andulka. Smím si ji pohladit? Vy smíte všechno, Andulko. Tak. No.
Pozor, ať vám neuletí. Ať si. Však ona se vrátí. Andulko, já vám totiž musím něco hrozně důležitého říct. Andulko, vy se mi tak líbíte. A to vůbec nevadí, že jste taková křehulká, hubenionká k politování. Stejně se mě líbíte víc než všechny děvčata dohromady. Já, že jsem k politování. No ale to se nemusíte proto trápit. Stačí, abyste po nějaký čas pojídala bakáče a krásně se zakulatíte. Bakáče? No, to jsou bábovky s kakaem. To je specialita našeho kuchařského mistra. Když já si na sladkosti nepotrpím. No tak to nevadí. Dostanete škvarkáče. To jsou koláče. Bez cukru. Za to z nejmasnějších škvarků. Nebojte se, Aničko, my vás té štíhlosti dostaneme. A co, když se nechci vyléčit? No ale proč byste nechtěla? Přece královna musí zářit kulatostí. Já jsem se totiž rozhodl, že se s vámi ožením. Ale jen jestli vás budu chtít? Co pak se vám nelíbím? No, trošku ano a trošku ne. Máte upřímné oči, takové laskavé. To jsem rád, Andulko, to jsem moc rád. Ale nelíbí se mi, že jste tak namyšlený na svou kulatost. No ale proč ne? Vždyť já jsem přece nejširší v celém království a dost možná, že i na celém světě. Andulko, teď vás políbím, pokud se mi to ovšem zdaří. A zasnoubíme se spolu. Ale jen, jestli vás budu chtít. A nejdřív se mě musíte chytit. No, počkejte. Andulko, neutíkejte mi. Přeji si, aby se princezna proměnila v toho ptáka, v Andulu. Aby si neulítla opeřená princezna. Andulko! Andulko, kde jsi? Andulko, kam se ztratila? Andulko! Dva dny. Už nevzal nic do úst. Odmítl dokonce i křeplčí vejce v rosolu. Aha! A to je jeho zamilované jídlo. Vždyť se mi utrápí. Ale veličenstvo, uklidněte se. Princezna Anna se jistě najde. Přece se nemohla propadnout do země. Michale? Michale? Něco nového? Jo, ještě nic, vaše veličenstvo. Je mi líto nic. A prohledali všechno? Češou les. Češou les? Řekněte strážím, ať nahlédnou i do nejhustších křovin. K službám, veličenstvo. Pojďte, Albínko. Pomůžete mi dohlédnout na přípravu princovy polet. A Michale? Ano. Tu kulatou princeznu tu necháme ještě pár dní... uležet? A pak ji ve vší počestnosti doprovodíte domů. A jde domů, jenom tu překáží. Jenom tu překáží. A princi nechce ani vidět. Ani vidět? Neměl jste moc šťastnou ruku. Neměl moc šťastnou ruku? Neměl moc šťastnou ruku. A to překáží. To je ale nestvořáctví. A hele, Emilka. Pro tebe nejsem Emilka, ale vždycky princezna Emilie. Ale vznešené princezny neposlouchají za dveře. Vlastně je dobře, že jsi to slyšela. Posypeš pěkně zpátky do lesa. Tudle, zůstanu pěkně na zámku. Co víš o záhadném zmizení princezny Anny? Nemáš v tom náhodou prsty? I kdybych měla, co ti do toho? Co je mi do toho? Prince můj přítel a já nedovolím, abys mu ublížila, ty bublino. Nechybí ti náhodou kouzelný kvík? A kdyby?
Mám ještě dva. A když budu chtít, proměním tě třeba v přesýpací hodiny. Přesýpací hodiny. A nebo ne, to by byla škoda. Ten si nechal na svatební šaty. Ale ze všeho nejdřív, až se stanu královnou, tě nechám zavřít do věže. Spíš si tě odnese čert, bublino. Zatímco se pátralo po ztracené princezně, vysedával princ v parku. Vonili tu čajové růže, zpívala malá Andulka a její píseň zněla jako tóny teskné flétny. Tebe dělá starosti. Slyšíš, jak krásně zpívá. Ty zvláštní, nikdy předtím to nedělala. Aha, no asi to neuměla. Když ji poslouchám, je mi, jako kdyby tu se mnou byla Andulka. Andulka, s očima jako studánky, když, jak jsi to řekla? Když do nich za noci nahlíží měsíc. No, se mi to ani nestačilo říct. Ale najdeme ji, princi. Ale kde? Velitel stráží tvrdí, že všecko prohledali a jako by se do země propadla. A nebo, že by ji očarovalo nějaké zlé kouzlo. A nebo tak? Ale to kouzlo musíš zlomit. No ale jak? Když nevíme jak. No, zase jiným kouzlem. Kdybych o takovém věděl, tak se pro něj vypravím třeba na kraj světa. Tak daleko chodit nemusíš. To kouzlo roste v lese na den cesty odsud. Ne. Než se vypravíš na cestu, necháš upéct koláč na dva prsty posypaný z kořicí. Se z kořicí v takovém množství? To je nechutné. Ale já to myslím vážně. Vidím, že ti budu muset všechno povědět pěkně od začátku. V lese na den cesty odsud je chaloupka. Podívej se tak, to si zdřímneš. No, to se ti bude spinkat, viď? No, počkej, spinkat jo, ale ne na mě. Co to děláš? Medvěde, člověče, já spěchám. Pust mě. Naši si tě spletnou. No, pojď sem takhle, pojď, pomalu, no. Je, to je mi pěkný pořádek. Jem čarový, kde? Půl krábek ten chrápe jak dřevo a na zahradě se mi usadil princ. Moc krát ti děkuju, dědečku. Jo? Zítra si zajdi na zámek a on ti, pane Rada, vyplatí vysokou odměnu. Tak ty jsi tady opravdový princ. No? No, pořádný vlastipán. Že? No, pomalu byste byli dva, a možná i tři. Že ty jsi ten princ Bečka, o kterém se povídá, že se jenom povaluje po polštářích a cpe se od rána do večera. Nic takového jsem neslyšel. A potom, já se necpu. Já si jenom pěstuju svůj urozený blahobyt. No počkej, až přijdeš na zámek, to uvidíš, jak tu moji poubelatost všichni obdivují. A za zády se ti posmívají. Rebák, nikam nepůjdu, na žádný zámek, já jsem rád. Že jsem doma. Radši mi řekni, co tu hledáš ty? No. Prý tady máš nějaké
kouzelné ovoce, co splní každé přání. Ale já to nechci zadarmo. Ani zadarmo, ani za peníze. Moje kvíky nevyrostly pro nějaký princátka. Ne, ne, na zbytečnosti je nerozdávám. Dostane je jenom ten, kdo má velikou bolest nebo trápení. No, to já mám trápení, dědečku. A velké. Kromě toho, že mám velký hlad. Mně se totiž ztratila nevěsta. Snad to není ta princezna, co jí hledají po lesích. No ta. A já tě mám takový strach, že se něco zlého stalo, že mi pomůžeš. No tak, abys mi tu nefňukal. No, tady máš. Děkuju. Ale musíš ho sníst tam, kde se ti ztratila. Jinak kvík ztratí své kouzlo. Tak, děkuju moc krát, dědečku. A naschledanou. Byla noc povětrná, zamračená a Emilka nepokojně vyhlížela z okna. Kam se jen ztratil pan princ? A když se roztrhaly mraky, dočkala se ho. Namísto do královských komnat však zamířil do zahrady. Tak. Moje nejmilejší Andulko, až tě najdu, ze všeho nejvíc si přeju, aby si mě měla ráda. Ale já tě mám ráda, princi. Yeah. No, Andulko! Andulko, ale kde jsi? Já tě nevidím. Jsem uvězněná v kleci. Musíš mě pohladit a já se proměním. Andulko, počkej, kam letíš? Já tě přece musím pohladit. Andulko! Andulko, měj rozum. Všecko se to proti mě spiklo. Ale počkej, já si tě najdu, i kdybych měl za tebou běžet až na kraj světa. Daleko neuběhneš, můj kulatý pane. Já se stanu královnou. A nestaneš. Vrať mi ho, okamžitě mi ho vrátit. Tudle? Od jisté doby tě nespustím z očí. Vrať mi ho, prosím tě, byl to můj poslední. Právě, konec kejku, Emilko. Tentokrát si na kvíku pochutnám já. A že nevíš, co si budu psát? Ne. Abys byla co nejdřív v půr krápkově náručí. Ne! Au, pust mě, půr krápko, vznikne celu. Pustí! Dědečku, vy jste už tady. Ano, já jsem tady, ale ty jsi byla kdo ví kde, co? Ano, dědečku, mě vám bylo smutno. Tak nějak mě přepadl svět a bol, nebo to. Tak se vám šlo naproti. Naproti, a přitom si, půlkrávku, přitom si zabloudila, co? No, tak jsem trošku... Jak to vypadáš? Ty jsi jako ten princ Bečka, že ty jsi Purkrápkovi vylízala všechen med. Ne, no, trochu jsem si lízla. Trochu, je? Tak já tě proženu, budeš sebou mrskat, až z tebe bude zase holka jako proutek. Purkrápku, pomoz mi. Dědečku, já mám vlastní čajistky, máme žitá. Ty jsi mi nakonec... Štípla i kvíky, co? Holka jedna nezdárná. Tak to vidíš, Půlkrápku. Najednou ti mám taky chuť si utrhnout kvík a přát si, aby se z té naší vnučky stalo hodné a pořádné děvče. Že to stačí bez kvíku. Že si poradíme sami, co? Tak pojď, zkusme to! Sedm dní a sedm nocí princ nejedl a nespal.
a kolem kulatého království sledoval svou Andulku. Vábila ho svým zpěvem, přeskakovala z keřů na větývky stromů. Kdykoliv po ní vztáhlo ruku, poskočila a odletěla opodál. Putování skončilo až v zámeckém parku. Znavený princ málem zaplakal nad marným počínáním. A tu se stalo něco podivuhodného. Andulka mu sama vklouzla do dlaně. Prince. Andulko, jsi to ty. Jestli se mi to zdá, tak ať už se nikdy neprobudím. To víš, že jsem to já. Držím tě za ruce já, nebo je to někdo jiný? No přece ty. Ale počkej, ukaž se. No, ale vždyť ty už nejsi vůbec kulatý. Na mou duši. Já už nejsem Bečka. Ale to je dobře. Aspoň tě můžu líp obejmout. Na dvě, tři, čtyři. Ne jednou, ale tisíckrát potom políbil princ svou Andulku. A těžko už někdo spočítá, kolik valčíků s ní protančil, kolikrát spolu proběhli zahradu i lesy. Královna poručila kuchařskému mistru, aby na místo jelítek přinášel na stůl lupínky křehkého salátu a boubelatost už se na zámek nevrátila. Jenom království zůstalo kulaté tam na výsluní světa. Potěší ti,
i když se mu stýská. Co ty děláš? Já ti pokropila, viď? Odpusť. Ale dobře ti tak. Co mě máš co si dát na zahrádku? A lámat mi růže. Tohle přece není žádná zahrada. A co tedy? Nelíbí se ti? A to ano, ale v zahradě přece musí být stromy, jako máme u nás. Tady ve městě je všechno jako na pětníku. Jeden dům zaclání druhému. Podívej. Takováhle jablka rostou na naší dobré vůli. Ochutnej. Na dobré vůli? Tedy na jabloni. Otec jí říká dobrá vůle, protože... Počkej, sama uvidíš. A co uvidím? Ty jsi mi nějaký kouzelník. Vidíš, už se směješ. Já jsem ti říkal, že to nejsou jen tak obyčejná jablka. Ale já se směju tobě, ty blázínku. Tomu tému lhaní se směju. Ale dobré je. Co tam tak stojíš? Pojď si sednout sem na lavičku, ať trochu oschneš. Co tu vlastně děláš? Přišel jsem za panem Zlatníkem. Za tatínkem? Co mu chceš? Přišel jsem mu něco nabídnout. Podívejme, ale na boháče nevypadáš. To ne. Doma to jde s námi z kopce. Tatínkovi se nic neurodilo. Tak jsem myslel, jestli by nám nepomohlo tohle. Ukáž. Je. To je krásná paní. Kdo to je? Nevím. Ale je to u nás, co se pamatuju. A odkud vlastně jsi? Od Bílého jezera. Žijeme na samotě, sami dva s tatínkem. V chaloupce s krásnou růžovou zahradou. A těch bylinek. Mejdlíčko, Petrova hůl, černé koření, nebo oupor, tím se vymývají rány. A nebo čistec. Kdyby tě rozbolela hlava, tak si ho uvaříš, umejíš se v něm a je tě... Margitko! Margitko! Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Marek, od Bílého jezera. No a? Hledá tatínka. Má na prodej medailonek. Medailonek? Ale víš přece, že tatínek bere jenom vzácné zboží. Správně, správně, maminko. Tak co pak máš, mládenče? Tady tohle. Ukáž. Odkud ho máš? Mám ho už od malička. Vezmu ho, rád ho vezmu, ale nejdřív si musím ověřit jeho cenu. No tak, pospícháš? To ne, ale nejsem zdejší. Nevadí, vyspíš se u nás, jestli nemáš kde být, zítra už budu moudřejší. Marketko, vezmi ho nahoru a dej mu něco na zub, ať neřekne, že jsme tady ve městě lakomí. Já ho trochu pokropila, aspoň nám uschne. Pojď. Děkuju. Za nic, mládenče, za nic. To jsou mi věci cizího kluka do domu. Co tě to napadlo? Podívej. Pro pána. Že mě nechytíš. Už tě mám. Já tě mám. Tak. A teď musíš chytit ty mě. Počkej. Teď už jsme tady. To už je zámek. Co pak nevidíš? Podívej. Aha. To je nádhera, viď? Zámecký park sahá až k Dolanskému lesu. Je to krásné. Chtěl bys tu žít? Jen se tak procházet a dívat se, jak je svět krásný. To bylo hezky. Hahahaha.
nebudete, když jsme pořád spolu. Počkej, slyšíš? Voda zpívá. Marketko, nevíš, proč nás tvůj otec poslal do zámku? Posílá zámecké paní nějaký dopis. On ji znám. Zná? Když jsem byla ještě malá, kupovala prý u nás to nejvzácnější zboží. Podívej. Sýkorka. Uhelníček. Tady je voda hedvábná, že skoro hladí. Ale. Co pak tady děláš? Puste mě, to bolí. No, pustím, ale až dostanu hubičku. Puste mě, Marku, a zrovna nepustím. Pane, pane, prosím vás, puste mě. Marku, to je nadělení. Marku! Stráž! Marku! Slyšíš mě? Marku, prosím tě! Počkej! Marku! Stráž! Marku, pust ho! Slyšíš? Marku! Prosím tě, Marku! Mladý pane, prosím vás! Tak! Puste mě! Odveď ho! A zavři ho do sklepení, jak si přejete zdešený pane! Puste mě! Marketko! Pust mě! Marku! Ale až Marku! A co ty? Co tu vlastně hledáš? Přinesla jsem dopis pro zámeckou paní. A vzkaz od otce. Tak se nezdržuji. Ale co on? Marek! Ty jsi Zlatníková? Ano, milosti. Marketka. Ano. Tatínek prosí, abyste si dopis laskavě hned přečetla. Je to něco důležitého? Snad. Cože? To není možné. To není možné. Kde je? Kdo? Ten chlapec, co přišel s tebou. Marek? Marek byl pokřtěn po otci Jaromír. Kde je? Říkal, že se jmenuje Marek. A váš mladý pán ho dal zavřít do sklepení milosti. Cože do sklepení? Žáne! Milosti. Prosím tě, ať rychle přivedou toho chlapce. Sem, ano, rychle. Ano. To není možné. To není možné. Co já se ho načekala, co jsem se nadoufala. A on žije. Prosím tě, jak vypadá a odkud přišel? Je hezký a přišel od Bílého jezera. Žije tam prý na samotě jen s otcem. S otcem? Jak se to všechno mohlo stát? Jak se to všechno mohlo stát? Oh, bože. Milosti, vedu vám toho chlapce. Je to on. Ale paní, já jsem... Ty jsi můj syn. Cože? Ano. Celý po otci. Žáne, podívej. I to mateřské znamení. Má tu dobroto. Ano, to je náš mladý pán. Vy jste ta paní z mého medailonku. Ano. To jsi byl... Ještě docela maličký, když jsem si ho dala dělat u Zlatníka. A ty si ho pak nosil na krku. Ale kam jste se nám tenkrát ztratil? Já prohledal, kde jaký les, kde jakou stodolu... Ano, prosím. Milosti. Marketko, počkej. Odpust, já ničemu nerozumím. To nevím, odpuste urození, pane. Co to povídáš? Já za váma brzo přijdu. Milosti. Pojď. Pojď, já ti všechno budu vyprávět. Podívej. To je tvůj otec.
Můj otec? Ale já přece otce mám. Ale to není tvůj otec. Snad je to někdo, kdo tě našel, nebo se tě ujal, nebo tě dokonce unesl. Ne, to on by nikdy neudělal. Marku, tvůj otec zemřel pár týdnů po tvém narození. A já jsem s tebou zůstala sama. Ale za několik měsíců se stalo něco hrozného. Chůva, která tě opatovala v zámeckém parku, si na chvíli zdřímla. A když se vzbudila, byl jsi pryč. Hledali jsme tě dlouho, všude, po celém kraji. Byla jsem zoufalá. Přestala jsem doufat, že ještě žiješ. A teď jsi tady. Já jsem tak šťastná, Marku. Pojď, já tě musím všem ukázat. A taky tě seznámit s Tomášem. Je to teď vlastně tvůj nový bratr. To je ten... Ano, tak ty už ho znáš. Víš, je to syn pana Komořího. Já jsem si Tomáše vzala za vlastního, když mu zemřela maminka. To mě taky tenkrát zachránilo. Marku. Marku, mezi námi si brzo zvykneš. Tak pojď. Pojď. Počkejte. Počkej chvilku. Zůstaňme ještě chvilku sami. Maminko. Nohy. A výpad. A braň se. A výpad. A braň se. Výpad. Braň se. Výpad. Co to tady vyvádíš? Já nic, pane Marku. Promiňte. Ale budete mít další hodinu šermu, prosím. Já to tu snad nevydržím. Učit se šermovat, učit se tančit, vybraně se oblékat. A hlídače na každém kroku. Však i ty mě hlídáš, co? Já, pane Marku. Žádné. No vlastně ano. Tak vidíš. Vaše matka má o vás veliký strach, pane. Co můj otec? Ten ani neví, co se mnou je. Ale vždyť víte dobře, že to váš otec není. Co tedy je? Žil jsem s ním skoro 20 let. Tak ne. To jako byste plašil motýly. Tak, to je správné, ano. Žáne? Ano. Prosím tě, zajdi za Marketkou, za Zlatníkovou dcerou, víš? A? A poprosí, aby sem na chvilku přišla. Ale jistě, pane. Jdi. Tak co, připraven? Tak si to zkusíme. Střech. Nohy, mladý pane. Tomáši, hlava, bok, prsa. Střech. A hlava. Tomáš, bod, Marek, od bod, střech. Hop! A výpad, mladý pane. Pozorujte, Tomáše, šermuje výborně. Uvidíte, brzo vám to také půjde. Jste šlechtic, musíte umět šermovat i poslepu, to je zákon. Já půjdu pod koní, přivedu dva nové grošáky, ráno si je projedete. Nejde mi to. Neboj se, však ono to půjde. Co kdybychom šli na ples? Já nevím. Já jsem ještě nikdy na žádném plese nebyl. Ale to přece vůbec nevadí. Poslouchej.
A ty někoho čekáš? Já? No? Ne, ne. Koho bych čekal? No. Třeba tu hezkou panenku, co s tebou tenkrát přišla. Tak tu ne! Co se staráš? Ale je opravdu pěkná, to se musí nechat, ale... Neboj se, mně se líbí jiná. Ale nikdy s ní nebudu moci promluvit, i kdyby sama chtěla. Proč? Protože ztratila řeč. To ji někdo uhranul nebo uřknul. Jednou onemocnila, ležela dlouho v horečkách a pak už nepromluvila. Mně se ti o ní zdá snad každý den. Jmenuje se Johanka. Je krásná jako obrázek. Ale je němá. Poslouchej, Tomáši, neslyšel jsi o bílé víle? Říká se, že žije v korunách stromů a některým přisoudí i tajemnou moc. Otec říkal, že naše bílé jadírko mívalo oříšky, které navracely lidem řeč. Cože? To je jeden strom v naší zahradě, bílé jadírko. Ale hlavně bílou vílu prý přivolá ten, kdo přesně o půlnoci za úplňku zatře se stromem. A ona mu dá ten oříšek? Snad, ale musí odpovědět na 3 otázky. A když správně odpoví, dá mu oříšek, který navrací lidem řeč. Marku. Marku, jestli se... Marku, v sobotu je v Královském paláci ten ples. Musíme jeho veličenstvu o tom... No, o tom bílém jadírku hned říct. A proč jeho veličenstvu? Johanka je... královská dcera. Jdu to hned říct matce. Děkuju ti, Marku. Moc ti děkuju. Počkej, Tomáši! No co, když se to nepovede? Musíme to aspoň zkusit! Pane Marku. Žáne, přivedl jsi ji. A kde je? Markétko. To jsi hodná, že jsi přišla. Ale já se musím hned vrátit. Jenom chvilku. Chtěl bych si s tebou povídat. Pojď, posaď se. Teď já jsem tu jako v kleci. Modrý salon, zelený salon, hodiny tance, oběd na stříbře. A za otcem se ani podívat nemůžu. A doma už jistě všechno kvete. Stolístky, králky, ostánky. A včel už jsou jistě celé zlaté roje. Jenže teď patříš sem. Ale že sem za mnou budeš často chodit. Ne, to nejde. Jsi ze vznešeného rodu. Já? Jsem jako ty, co pak za to můžu. Musím už jít. Nepustím ti. Tady do toho stromu vyřežu velké M. M? Jako Marek? M jako Markétka. A proč? Protože tě mám. To nesmíte. To nesmíš. A přijdeš? Johanka.
oznámíš jeho veličenstvu. Jenom nepospíchej, abys nelitoval. Tvůj otec má pravdu, Tomáši. Jenom ať jeho milost nerozlobíte. Ale maminko, Marek ví, co říká. Co se ti taky líbí? Líbí. Tomáši, je to na mě té urozenosti nějak moc. Já se bojím udělat krok, abych nikomu nešlápl na vlečku. Dívej, otec už jde k jeho veličenstvu. Marku, jestli to všechno dobře dopadne. Podívej, vidíš, jak se usmívá. Když s ní tančíš, vlají za ní jako hebonký závoj. Tomáši, a ona ví, že jí máš rád. Ví, určitě to ví. Už několikrát se mi to při tanci naznačila, kdybys viděl, jak se usmála. Kdyby to nechtěla slyšet, tak by se třeba zamračila, nebo by přestala tančit. Je to neštěstí, ale třeba jí bílé jadírko pomůže. Pomůže, Marku. Určitě jí pomůže. Vzácní hosté, můj věrný podaný, pan komoří z Dolanského zámku, mi přinesl dobrou zprávu. Marek a Tomáš, mladí šlechtici z tamního panství, znají prý způsob, jak navrátit řeč mé jediné dceři, princezně Johance. Předstupte. Rád vaši nabídku přijímám. Vždyť všichni vědí, jak štěstí mého dítěte mi leží na srdci. Ale i pro vás platí nařízení, které jsem vydal. Že bude potrestán každý, kdo by chtěl podvodem nebo planými sliby zneužít mé důvěry. Příští tanec jistě princezna věnuje vám. Zasloužíte si ho za svou odvahu a dobrou vůli. Na druhém místě. Ale otče, to nejlepší si přece každý nechává nakonec.
Marku! Promiň, maminko, ale nevíš, kde je Marek? Marek už odjel, Tomáši. Odjel? Ale vždyť jsme měli jet spolu! Nechal ti tady dopis. Tomáši, nezlob se, že jedu sám. Myslím, že je to tak lepší. S tím oříškem to není jisté a kdyby se to nepovedlo u princezny, bych ti všecko spíš pokazil a to bych nerad. Takže to radši vezmu všecko na sebe a když se to podaří, aspoň ti udělám radost. Co je to za hloupost? Nedal si říct. A co když se nevrátí? Co když se nevrátí a já tu budu čekat marně? Poslala jsem s ním Žána. Žána? Vždyť ten se ztratí i s ním. Tak dost. Marek je přece tvůj bratr a chce ti pomoct. Jsme bratři pár týdnů. Co já o něm vím? Zatím jen to, že mi ujel. Že mě podvedl! Tomáši! Prosím. Stalo se něco? Myslel jsem, že už jsi pryč. Jak vidíš, nejsem. Bratříček mi ujel! Jak to? Jel sám? Sám. Prý, aby mi neublížil, kdyby se to nepovedlo. Ušlechtilost sama! Zakazuji ti takhle mluvit. Pane Jindřichu, vysvětlete prosím Tomášovi, jak se má k Markovi chovat. Otče! Klid, hochu, jen klid. Zatím se přece ještě nic nestalo. Jak to, že se nic nestalo? Přečti si to. Ty myslíš, že chce princeznu získat pro sebe? Ne, to... Jemu se líbí dcera Zlatníka z města. Zlatníkova dcera a dcera královská, to je rozdíl. Takže ty myslíš... Ne. Tomu nevěřím! Když nevěříš, proč se tak zlobíš? To víš? První je on. A dvojnásob urozený taky. Měl by přednost. S tím musíš počítat. A co tady mám dělat? Mám tu čekat na ten jeho zázrak, nebo... Ještě. Mám čekat, jestli mě náhodou nepodvede, nebo co mám dělat? Co ty teď uděláš, jen tvoje věc. Jak to myslíš? Je to tvůj bratr. A bylo by zlé, kdyby si bratři nevěřili. Ale když si člověk není jistý, je nejlepší, předejde-li případnému zklamání sám. Tak a jsme na místě. Jsi unavený, viď? Kde pak, pane Marku? Jako křepelíčka. Co je to na mladíka, taková malá procházka? Tatínek už bude asi spát. Já nevím, jak jsem v tomhle se mohl zabloudit. Nebýt úplňku, zavedl bych tě místo k naší chalupě někam k Černému mlýnu. Pojď, posaď se. To je divné, není zamčeno. Tatínku. Tatínku! Žádný, nikdo tu není. Tatínku! Tatínku! Třeba zůstal někde přes noc. Kde pak? Chalupa je opuštěná už dlouho. Tatínku! Třeba z vás šel hledat. To je pravda. Netrapte se, pane Marku. Nebe ohlídá spíš chudého člověka než pána. Určitě mě někde hledá. Zítra se zastavíme ve městě u Zlatníka. Třeba se tam po mně ptal. Tolik jsem se na něj těšil. Nebuďte smutný. Určitě se shledáte. Proč já tenkrát do toho města vůbec chodil? Jste tam našel svou matku a Markétku. A ztratil otce.
váš skutečný otec byl statečný a moudrý člověk. Ty jsi ho znal? Jak pak by ne. Jste mu velice podobný. Však si také vaše matka mohla tenkrát oči vyplakat, chudinka. Vytrpěla si své. Ale nikdy nikomu z obyčejných lidí neublížila. Nikdy. Já bych jí také nechtěl ublížit. Jenom v tom zámku je mi těžko. Už dost toho stýskání. A je také pozdě. Říkal jste přece, že tím stromem se musí zatřást v pravou půlnoc. To jste říkal. To je pravda. No. Žány, podívej. Tahle jabloň, to je dobrá vůle. A tady? To je modrá svíce. Ten šeříkový keř. Ano. Tatínek ho tak pojmenoval, protože jednou za rok nakrátko rozkvete, zavoní po celém kraji, zazáří. A pak květ opadne a je po krásném světle. Zrovna jako lidský život, říká tatínek. Svatá pravda, svatá pravda. Žáne. A tohle je bílé jadýrko. Myslíš, že už je půlnoc? Dal bych na to krk, pane Marku. Za ta léta má člověk hodinky v hlavě. Zkusím přivolat bílou vílu. Vy myslíte, že přijde? Bílá vílo, ozvi se mi. Přišel jsem tě poprosit o jeden oříšek z bílého jadýrka. Podívejte, pane Marku, ta zář. Ale ty přece mluvit umíš. K čemu je ti bílé jadýrko? Pane Marku, prosím. Není pro mě bílá vílo. Je pro jednu dívku, ztratila řeč. Odpovíš-li mi na tři otázky, ráda ti oříšek dám. Poslouchej dobře. Ta dívka je bohatší než ty. Bohatší? To ne bílá vílo. Pane Marku, co to povídá? Protože já umím mluvit a ona ne. Dobře odpovídáš. Ale když jí teď oříšek přineseš a ona nabude řeč, bude pak jistě ona bohatší než ty. Nemám pravdu? Ne, bílá vílo. Já budu bohatší o pocit, že jsem jí mohl pomoci. Si rozumí. Ale když teď nezodpovíš mou třetí otázku, zbavím tebe samotného daru řeči. Bude to možná nespravedlivé. Ale přesto mi pak zůstaneš ještě něco dlužen. Jestli pak víš co? Pane Marku, že ti zůstanu něco dlužen. To snad ne. Vlastně ano. Ano. Když mě zbavíš daru řeči, nebudu ti už moci poděkovat, že jsi přišla na mé zavolání. Výborně. Máš pravdu. Zde je tvůj oříšek. Děkuji ti. Bílá vílo. Bílá vílo, děkuji ti! Žáne, máme vyhráno. Mně se ještě teď nohy přesou. Ve mně byla taky malá dušička. Ale bílá víla je krásná, viď? Krásná. Pojď si lehnout do chalupy. Je pozdě, si unavený. A co vy? Co vy, pane Marku?
To já si lehnu tady na zahradě. Vždycky jsem tak v létě spával. Ale ne, abyste se mě zase ztratil. To bych si odnes. Co tě napadá? Dobrou noc. Dobrou noc. Žáne, počkej tu chvilku. Ano. Mistře Zlatníku! Mistře Zlatníku! Dobrý den. Je dobrý den, urozený pane, to je k nám návštěva. Já jenom na chvilku, chtěl jsem se zeptat, jestli mě tu u vás nikdo nehledal. Myslíte ze zámku? Ne, vesničan. Takový vysoký, už trochu prošedivělý a nosí hůl krásně vyřezávano. Ne, to bych si určitě pamatoval. Ale nestůjte takhle na ulici, urozený pane, pojďte dál. Ne, ne, Marketka je doma. Možná, že tu ona někoho zahlédne. Je to, víte, že je. Marketko! Žáne, prosím tě, porozhlédni se tu kolem a poptej se mezi lidmi. Ano, ano. Marketko. Tolik jsem se na tebe těšil. Dobrý den, urozený pane. Ale... Urozený pane, proč mi tak říkáš, Markétko? Stalo se něco? Co by se mělo stát, urozený pane? Markétko, představ si, že jsem otce doma nenašel. Chalupa je prázdná, nikde nikdo. Ty mě neposloucháš. A Oříšek jste našel? Jak ty o něm víš? Všichni si o něm tady vyprávějí. Navrátíte prý řeč princezně Johance. Rád bych. Lidi se jen přou, kdo z vás dvou to u princezně vyhraje. Jestli to máš, nebo vy. Co to povídáš, Markétko? Markétko. Já a princezna Johanka, co to je za nesmysly? Markétko. Prosím tě, přijď večer do zámeckého parku, já ti to všechno vysvětlím. Nedej na to, co lidé povídají. Ne, nepřijdu. Proč? Nehodí se to. A teď odpusťte, urozený pane. Musím už jít. Markétko! Pane Marku! Pane Marku! Nikdo nic neví, pane Marku. Ale jeho veličenstvo ráčilo vzkázat na zámek, že vás očekává.
pán Marek Stolan. Pojď blíž. Nikdo nebyl v poslední době tady na zámku tak netrpělivě očekáván, jako teď ty. Princezna si vzala své nejmilejší šaty. Tak se těší na tuhle chvíli. Dosud všichni ti podvodníci a šarlatáni, co slibovali dar řeči, ji jenom trápili a zkoušeli naši trpělivost. Ale teď máš slovo ty. To není možné. Byla řeč o kouzelném oříšku. A ty přinášíš kámen. Vaše veličenstvo, odpuste. Mlč! Já nevím, jak se to mohlo stát. A klíč se mi zločí. Stráže! Vaše veličenstvo, odpuste. Královský dvůr nebude nikomu prosmít. Ale vaše veličenstvo. A divil bych se zámecké paní z Dolanského zámku, kdyby se odvážila tě ještě někdy přivez. Vaše veličenstvo, vyslechněte mě. Vaše veličenstvo. Co je za stůl? Nemyslíš, že jsi příliš opovážlivý? Odpusťte, vaše veličenstvo, ale ten kouzelný oříšek přináším já. Tady je. Věřím, že princezně Johance pomůže. Prosím, veličenstvo. Hned uvidíme. Snad je to poslední lék, který musíš užívat. Je ti něco, dceruško? Ne. Oh. Nic mi není. Tatínku. Dceruško. Mluv. Mluv. A třeba křič. Ať tady všichni ohluchneme. Když já nevím co, tak jsem se na to těšila. A teď nevím, čím musím být. Tobě, pane Tomáši, děkuji z celého srdce. Já ti děkuji. A za ten zázrak se ti bohatě odmění. Vaše veličenstvo, nešlo mi vůbec o zisk. Šlo mi jen o štěstí její milosti princezny Johanky. A proto bude mým přáním jen to, co bude i jejím přáním. Co já bych si přála? Aby hned hrála hudba, aby se tančilo. A ty, pane Tomáši, abys mi byl pořád na blízku. Krásnější přání jsem ještě neslyšel. Odpusťte, vaše veličenstvo, ale přece jenom mám prosbu. Je předem splněna. Propusťte, prosím, mého bratra. Za nic nemůže, ten oříšek jsem... Když totiž... tolik prosíš, ať ho propustí! Thank you.
jídla máte dost? Buďte bez obav, pane. Řehoř včera přinesl jídla a pití nejmíň na měsíc. S tím pitím opatrně. Ano, pane. A říkám ti, nikdo se nesmí objevit široko daleko, proto tam jste. Ano, pane, jak jste přikázal. A kdybys něco potřeboval, nikoho neposílej se vzkazem, přijď sám, rozumíš? Rozumím, pane. Hlavně si pamatuj, okolo mlýna se nesmí nikdo potloukat, ve dne ani v noci. Běž. Ano, pane. Tomáši! Otče. Tomák. Co je s Markem? To bys snad měl vědět ty. Král ho propustil, ale na zámku není. Jste z toho všichni celý pryč. Chudák se ztratil, kde pak asi je. Urazil krále, tak se mu teď nechce na světlo bože. Urazil krále? Ale proč? Protože jsem ho podvedl, protože jsem udělal přesně to, co jsi mi tenkrát poradil. Já že ti něco radil? Abych mu nevěřil. Už ani slovo! Zítra je královský hon uspořádaný na naši počest. A za týden tvé zásnuby s princeznou. Na to teď myslí! Otče! Žáne! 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 Ano, mladý pane, ano. Žáne, nevíš, co je s Markem? To nevím, mladý pane. Tak teď dobře poslouchej. Ano. Není tu v okolí nějaký mlýn? Mlýn? To nevím. Žáne, vzpomeň si, třeba nějaký starý, kde se už dávno nemele. Tady snad nikdy žádné mlýny nebyly, mladý. Počkej! Když jsem tenkrát doprovázel pana Marka za jeho pěstounem, vzpomínáte si? Ano. Říkal, že jsme zabloudili k černému mlýnu. Ano, k černému mlýnu. Tak teď už vím, kde je Marek. V černém mlýně. A musel ho tam zavřít můj otec, aby mi Marek neskazil svatbu. Ale mladý pan. Ale ano, je to tak. Bojí se, že mi všechno překazí. Žáne. Zítra je královský hon na naši počest. No chápeš? Všechny k černému mlýnu zavedu Marka, vysvobodím a jeho veličenstvu králi se ke všemu přiznám. Řeknu mu popravdě, jak to bylo. Všechno. Děkuju ti, Žáne. Opravdu moc ti děkuju. Prokope! Slyšíš? Slyším. Co je to? Družina jeho milosti krále je jistě někde na blízku. Musíme být zvlášť opatrní. Je tu někdo? Musíme se schovat a zjistit, kdo to je. Počkej, Tomáši, co to je za bláznivý nápad? Proč jim utíkáme? Na nic se nepojí a pojď. Řešený, pane! A podívejme se. Prokop. Takže tady už jsme někde u černého mlýna. No co koukáš? Neumíš se poklonit, nebo nepoznáváš její milost princeznu? Odpusťte milosti, ale zdešený... Na nic se tě neptám. Přiveď vězně. Ale ne, to nejde, vzácný pane, to nejde. Váš pan otec... Můj pan otec nařídil, abys ho přivedl. A mimo to je to přání její milosti princezny. Běž! Ano, milosti. Tomáši, co si to vymýšlíš? Johanko, to je vážná věc. Víš, koho teď přivedou? Mého bratra. Marka. Musím se ti přiznat, Johanko. To Marek ti pomohl. On získal ten kouzelný oříšek a já jsem ho podvedl. Tomáši. Já jsem se hrozně bál, že si pak vybereš jeho. Můžeš mi to odpustit, Johanko? Co pak si mi dávno neviděl na očích? Že chci, abys mě zachránil právě ty. Ale to znamená, že jsme Markovi hrozně ublížili, Tomáši. Já jsem mu ublížil, Johanko. A já se také musím k
ke všemu přiznat. Tvému otci, Markovi, prostě všem. Nebudu mít klid, dokud mi Marek neodpustí. Vaše milosti, tady je věřen. Co je to za člověka? Co to má znamenat? Jmenuji se Blažej, pane. Jsem chalupník od Bílého jezera. Takže ty jsi Markův otec? Ano, pane. Co je s Markem? Víte o něm něco? Ano, vím o něm, neměj strach. Byl na Dolanském panství. Našel tam svou matku Blažej. Zámeckou paní. Marek je syn zámecké paní? Ano. To znamená, že tenkrát před lety, ten člověk, co mi Marka přinesl, to byl asi někdo ze zámku, že? To mě nenapadlo. Byl v obyčejných šatech. Marek ti to všechno chtěl říct sám. Chtěl k vám domů, do té vaší růžové zahrady, ale když tam přišel, nenašel tě tam. A hlavně, že se mu nic nestalo. Tady jsou uprchlíci. Jeho veličenstvo vás všude hledá, milostivá princezno. A vy? Co to má znamenat? To znamená, otče, že jsme objevili tajemství Černého mlýna. To je on. Vraťte se za družinou. To je ten člověk, ano. To je ten člověk, co mi tenkrát Marka přinesl. Jenomže teď je oblečený jako pán. Otče. Buď ticha. Takže to byl ty, kdo tenkrát vzal Marka matce a odnesl ho k Bílému jezeru. Vrať se do toho. Takže ty jsi vzal jediného syna. To ty nepochopíš, na to jsi moc mladý. To opravdu nepochopím. Vzít matce jediné dítě a podstrčit jí mne. A proč bys nemohl být na jeho místě ty? 20 let to nikomu nevadilo. Tobě to nevadilo. Dokud se neobjevil Marek. A teď si dostal strach. Strach z jeho otce, že tě pozná. A proto si ho zavřel sem do Černého mlýna. Taková hanebnost. Jaká hanebnost? Hanebnost je slyšet nevděk svého syna. Připadá mi to všechno jako zlý sen. Křič si, jak chceš. Vina se asi nesetíš, než sebe menší radost. A jestli si Marek na zámku přivykne, bude jenom dobře. Tu červenou do copánku a tu bílou do váří. Pozdravujte Mariánku. Že už ti nic neschází. Pozdravujte Mariánku, potěšte jí mou galánku, že už mi nic neschází. Marku! Marečku! Marku! Marketko! Marku! Marketko, ty jsi mě našla. Šla jsem po tvých stopách a taky dřevaři mi pomohli. Ukázali mi cestu. Ale to jsi musela jít celou noc. Jak se rozneslo, že jsi se ztratil, věděla jsem, že nebudeš jinde než u svého Bílého jezera. Marketko. Marku! Podívej. Tohle je naše růžová zahrada. Hezká, viď? Krásná. Kde je Bílé jadírko? Tamhle. A tamhle, Marketko. Tady. To je dobrá vůle. A tady. To je modrá svíce. Já to věděla. U nás je to obyčejný bez a u vás modrá svíce. Marketko, bude se ti tu líbit. Že se nestydíte, zámečký pane. Chcete poplést obyčejnou holku? Marketko. Marku. Poslouchej. Pojď. Nesmějí mě tu najít.
milosti, milosti. Tady je ta chaloupka. Taková dálka. Ale zdá se mi, že tu nikdo není. Vždyť jsem ti říkala, že by se to děvče samo nevydalo tak daleko. Ale Zlatník říkal, že se v městečku kde koho vyptávala na Bílé jezero. Maminko! Marku! Maminko! Marku! Marku, co tady děláš? Že tě umírám strachy. Ano, já vím. Ublížili ti. Však byl také pan Komoří přísně potrestán. Ale Tomáš není zlý, věř mi. A teď toho všeho moc lituje. Já vím. Bál se o svou princeznu. Já bych se taky bál. Dobrý den, milosti. Markétko, všichni jsme měli o tebe velikou starost. Marku, vždyť já jsem se bála, že se mi ztratíš podruhé. Maminko, já už se tě nikdy nestratím. Teď už přece víš, kde mě máš hledat. Cože? Snad nechceš zůstat tady? Pane Marku, měj to rozum. Chci, maminko. Víš, já se na zámku necítím doma. Je mi tam smutno. Ale zvykl bys, určitě bys si zvykal. Marku, jestli chceš, vezmi Markétku sebou k nám. Milosti? Maminko, maminko. Ne. Ne, já bych nemohl zapomenout na naši chalupu, na stromy, na růže a na otce. Ale to přece není tvůj otec. Je. Je, maminko. Milosti. Milosti, neplač. Maminko, to je můj otec. Vznešená paní. Děkuji vám. Děkuji vám za Marka. Ale svatba musí být u nás. Na zámku.